Krásné odpoledne, vážení přátelé, vážení posluchači, vítá vás Dynamit. Byť teda situace je poměrně vážná, tak dneska máme takový sluneční den. Nicméně já bych na úvod, protože přece jenom bych rád, aby jsme zůstali solní, tak bych poděkoval všem, kteří se starají o pacienty s koronavirem a případně i těm, kteří pomáhají všem důchodcům a lidem, kteří prostě jsou teďka v nouzi. Máme tam tady samozřejmě toho více na srdci, ale jenom jsem chtěl takový úvod a se mnou je tady, jak jistě víte, Iveta Richteříková. Slyšíme se, Iveto? Slyšíme se báječně, Martine, zdravím tě a samozřejmě všechny naše milé posluchače, vítejte v tomto krásném dni, byť tedy všichni v karanténě, ale doufám, že je vám to ku prospěchu, alespoň v tom smyslu, že si trochu odpočinete, máte čas na sebe i na svoje blízké. No a tomu jsme zejména rádi, máte čas i na svobodné rádio, které k vám přichází s Dynamitem. A ještě podotknu to, co říkáme vždycky, Dynamit je pořád určený zejména k tomu, abyste mohli do našeho studia volat nebo psát SMSky, ale klidně volat, vážení a milí přátelé, takže budete mít spoustu prostoru, skoro celé 2 hodiny. Hezké odpoledne. Já si myslím, že to nám určitě dává smysl a budeme si moc takhle i říct různé typy, jak přežít prostě tuto krizovou situaci. A další, samozřejmě poskytneme vám aktuální informace nejenom k tomu hlavnímu tématu, ale i k tématům dalším, protože ty jsou také důležité a navíc s tím koronavirem můžou i nepřímo souviset. A to si myslím, že by nemělo zapadnout. To rozhodně. Já jenom ještě řeknu, jak vlastně došlo k tomu, že jsme se dnes domluvili na Dynamitu. Je to na žádost několika posluchačů, kteří mi psali, že by rádi se s námi spojili, že by rádi zavolali do studia, takže to je to, nač se zejména těšíme. Je to tak, Martine? Ano, já si myslím, že v této době je potřeba takový solidní, nekorektní pořad, který prostě ukáže skutečnost, která tady je a který okomentuje aktuální prostě různé výroky a tak dále, protože samozřejmě i k této situaci se ozývaly různé komentáře, jak z mainstreamu, tak z alternativy. Ty můžeme tady samozřejmě probrat, ale ty máš na úvod přeci jenom něco jiného, takže máš prostor, jestli... Ano, na úvod jsme připravili téma, které také souvisí s koronavirem a o kterém se vůbec nemluví a to je vlastně ta souvislost mezi tím tématem a koronavirem. Přitom je to téma nesmírně závažné. Jedná se o situaci na řecko-tureckých hranicích, o které, jak víte, tak mlčí nejen mainstream, ale mlčí o ní dokonce i alternativa. Ale my máme zprávy velice čerstvé a to díky panu doktorovi Davidovi, který nám je poskytuje. Tak já se s vámi podělím o poslední z nich, kterou zveřejnil na svém Facebooku pan doktor David asi před 5 hodinami. Na řecko-turecké hranici včera proběhly nejtěžší střety. Byla napadena řecká polní nemocnice a použity chemické zbraně, dokonce už chemické zbraně. Ještě dopoledne zdroje z řecké oblasti Evros na hranici s Tureckem hlásily dočasné sklidnění situace. Vypadalo to, že si migranti v uvozovkách lížou rány z předchozího nezdařeného útoku na pohraničníky. Turecká státní agentura Anadolu ohlásila, že turecká armáda po nezdařeném pokusu o průlom musela ošetřit 2306 zraněných migrantů. Server ethnos.gr, jako Řecko, řecký server, dokonce dopoledne přinesl optimistickou zprávu.
podle níž byla část migrantů z řecké hranice vlakem evakuována autobusy do Istanbulu. S podezřením na koronavirus měla být část z nich podle tureckého serveru blanet.org umístěna v karanténě. Kolem poledne se ale podařilo dvěma člunům s migranty proklouznout námořní blokádou vyhlášenou řeckým vojenským námořnictvem kolem řeckých ostrovů v blízkosti Turecka. Řecký twitterový účet, teď je tady uveden, ten číst nebudu, ale pokud byste po něm toužili se na to podívat, tak najdete tuto zprávu na Facebooku pana doktora Davida. Takže řecký twitterový účet vznesl podezření, jestli oběma těsně za sebou plujícím člunům neumožnila projet některá z lodí Evropské agentury na ochranu vnější hranice EU. To je ten náš slavný Frontex. Zatím toto podezření žádný řecký vládní zdroj nepotvrdil. Z obou člunů se na Lesbosu vylodilo 50 migrantů. Ihned po přistání byli zatčeni policií a umístěni na 14 dní do karantény. Řecká policie oznámila, že migranti byli poučeni o tom, že na ostrově platí výjimečný stav a během jeho trvání Řecko nepřijímá žádosti o azyl. Podle policejní mluvčí budou migranti po skončení karantény předvedeni před migrační úředníky a ve zkráceném řízení vyhoštěni. Vyhoštěni, výborně. Na twitterovém účtu, zase je tady uveden ten účet, se objevilo podezření, zda evakuace migrantů od hranice v oblasti Evros není jen taktickým přesunem na jiný úsek horské hranice, k ostrovům. Odpoledne pak v Evrosu propukly zatím nejtvrdší boje mezi migranty podporovanými tureckou armádou a řeckými strážci hranice. Ofenzívu zahájila jako vždy turecká armáda střelbou granátů se slzným plynem na řecké pohraničníky. Podle řeckého serveru pronews.gr turečtí vojáci na řecké pohraničníky vystřelili doposud rekordní počet granátů s plynem. Útok byl směřován na řeckou polní nemocnici označenou symboly Červeného kříže, které jsou pod ochranou mezinárodních smluv. Po úvodní palebné přípravě se turecká armáda pokusila místo střetu opět zahalit kouřem dýmovnic, který měl řeckým obráncům znesnadnit orientaci. Řecká armáda však jako protizbraň nasadila turbíny z leteckých motorů umístěné na nákladních autech. Směřovaným silným proudem vzduchu se Řekům podařilo kouř i slzný plyn odfoukávat zpět do Turecka. Jsou velice šikovní ti Řekové. Opravdu tedy, jak se to říká mezi mladými, respekt. Turečtí vojáci proti řeckým pohraničníkům opět nasadili neznámé chemikálie. Turecká armáda včera vybavila migranty vyslané k průlomu pohraničního opevnění vojenskými plynovými maskami a některé z nich i ochrannými oděvy, což vzbuzuje podezření na použití látek zakázaných úmluvou o chemických zbraních. Vzorky opět putovaly do akreditované laboratoře k rozboru. S pomocí ochranných vojenských pomůcek se migrantům dařilo mnohem déle než doposud čelit obranným opatřením řeckých policistů. Na několika místech se migrantům podařilo rozebrat první vrstvu pohraničního plotu. Řecká armáda do střetu v kritickém okamžiku nasadila výsadkáře z elitní jednotky Pontos. Zapojili se i rakouští v uvozovkách speciálové z jednotky Kobra. S podporou obrněných transportérů se výsadkářům podařilo útočníky od rozebíraného plotu v tvrdých potyčkách odehnat. Migranti poté na výsadkáře zaútočili zápalnými lahvemi. Benzín na výrobu molotovových koktejlů jim opět dodala turecká armáda. Boje pokračovaly až do pozdních nočních hodin, kdy záře plamenů hořící hranice intenzitou předčila i světlomety umístěné nasypaném valu, který tvoří druhou linii řecké obrany. Řekové a jejich pomocníci vyslaní ze zemí, které poslali posily,
tentokrát průlomu dokázali zabránit. Vzdávám čest všem, kteří včera v extrémním ohrožení života opět ubránili řeckou a tím i evropskou hranici. Zraněným hrdinům, jejichž počet nebyl oficiálně oznámen, ale podle twitterových účtů jde o desítky obránců, přeji rychlé uzdravení. Tak tolik zprávy od pana doktora Davida. Tady se potvrzuje, jak říkal Jaroslav Hašek, že Turek je neřád. Myslím, že to řekl v té povídce U holiče, takže tu tady taky slyšíte na Svobodném rádiu. Takže co k tomu říci? Mě by zajímalo, kde je teda NATO, které by mělo toho Erdogana umravnit. Jo. No ale tak jako to je těžký, protože jak Řecko, tak Turecko jsou členy NATO. Jasně. Tak já se domnívám a myslím si to už delší dobu, že rozpad NATO je již v nedohlednu, tedy ne v nedohlednu, ale v dohlednu, dokonce za rohem, ale samozřejmě uvidíme. Jinak to, co tady na tom, byť je to v Řecku teď velice složité a skutečně držíme palce a skláníme se před statečnými Řeky, tak ale nesmírně pozitivní je to, že se Řekové brání. To by si ještě před rokem byli bývali vůbec nemohli dovolit a bránit se mohou, protože zkrátka a dobře už není v plánu a nikomu se nehodí, aby do Evropy přicházeli další migranti. Ovšem Erdogan se svými mocenskými plány dělá takovéto problémy. No, je to prostě vidět, že ta Evropská unie už se pomalinku nám začíná rozpadat a nejenom ona, ale i to NATO, protože když to tam jako v té organizaci ani neuhlídají, ono je to vlastně takový záměr, že jo, protože vlastně jak by se dalo říct, Ameriku už to jaksi nebaví, že jo, když máme ty 2 nebo 3%, které by měly teďka dávat, že jo, ty státy, nehledě na koronavirus, že jo, tak jako mám dojem, že to dřív nebo později tak jako usne a vždycky se to jen tak jako na chvilku opráší, že vlastně je tu ta aliance, že jo, takže obrana. Tady jde o to, co je jasně vidět, že ten koronavirus zastiňuje a dává do pozadí nebo zatlačuje do pozadí jakoukoliv jinou událost, která se ve světě stane. A to je také jeho cíl. A samozřejmě účel, je lepší říct, účel. Máme tady samozřejmě takzvané přirozené zastínění, to znamená, že se něco stane velkého, nebo prostě to, co ovlivňuje celý svět, tak se o tom mluví. A pak je tady ještě samozřejmě i to účelové zviditelnění na to, aby se potom případně ty věci některé zadali do pozadí a vlastně potichu proběhly a vlastně splnilo se vlastně to, co se od nich očekává. No nicméně je zde vidět jedna věc na tom koronaviru, že ten kapitalismus není na tyhle ty věci připraven, protože kapitalismus je vlastně jenom o tom, že má být ten růst, jakmile ten růst není, tak je všechno špatně, všechno prostě je v těch červených číslech, tak se všichni hroutí. A to si doufejme lidé začnou uvědomovat i ti, kteří byli zapřísáhlými stoupenci toho takzvaného liberálního kapitalismu, protože ten skutečně dovedl planetu tam, kde je, a sice ekonomika v krizi, je ekologická krize, ta skutečně existuje, jakkoliv nesouhlasíme s těmi různými ekoteroristickými v uvozovkách opatřeními, tak ale ekologie planety dobrá není. No a ještě donedávna jsme stáli a balancovali v podstatě na hraně nějakého válečného konfliktu, respektive ve válce jsme, ale není to ta horká válka, která by byla ve znamení střílení a padání, nedej bože, nějakých bomb a podobně. Takže to si snad lidé, zvlášť když teď mají i čas si trochu vydechnout a popřemýšlet, tak doufejme, že alespoň někteří z nich si to uvědomí. Jinak tady dochází k tomu,
co de facto ohlásil už asi před rokem nebo před 3/4 rokem, přesně si nevzpomenu, jestli to bylo na jaře nebo až v létě loňského roku, pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin. Ten řekl, že liberalismus se absolutně neosvědčil, čímž vlastně oznámil začátek jeho konce, a od té doby postupně prostě ty věci postupovali tak, až jsme se dostali do této situace. Jinak ještě k tomu USA, pokud tedy zatím nikdo nevolá ani nepíše, k čemuž vás ještě jednou chci vyzvat, vážení a milí přátelé. Tady máte teď totiž prostor říkat i své názory. Můžete se trochu, pokud to nebude příliš dlouhé, tak se můžete i trochu vypovídat. Tento pořád Dynamit je právě proto přímo určen. A z toho důvodu jsme se dneska rozhodli s Martinem, že místo obvyklého letem světem internetem se s vámi spojíme touto cestou, abyste měli příležitost zavolat a vyjádřit se. Několik z vás mi to přímo psalo, tak já se těším, až už vytočí to telefonní číslo. Tak. Ale než se tak stane, tak tady k těm USA mám ještě dva články. Oni totiž USA mají hodně starostí sami se sebou, takže ani kdyby chtěli, tak si myslím, že by neměli příliš vhodnou situaci k tomu, aby někam vysílali svá vojska. Včera na hlavních zprávách napsali: USA a Saúdská Arábie krvácejí v marném boji s ruskými asymetrickými sankcemi. Ve stínu pandemie koronaviru zůstává šoková terapie, kterou Moskva začala uplatňovat vůči americkým producentům břidlicové ropy. Miliardovými bankovými kredity už i tak velmi zatížené americké naftařské firmy tak v nejbližší době na vlastní kůži poznají, jak chutnají asymetrické v uvozovkách sankce Ruska, které jsou odvetou za krátkozraké americké sankce vůči projektu Severní proud 2. Tak toto úplně není, potom na konci to vysvětlím. Kolaterální obětí globálního merania, takže globálního měření sil Ruska a USA, se s největší pravděpodobností stane americký vazal Saúdská Arábie. Washington a Riad ani v nejčernějším snu nečekali, že Rusko si bude takto důrazně bránit své vlastní ekonomické zájmy a odmítne další restrikce vlastních těžebních kapacit v rámci formátu OPEC+, které měly udržet ceny ropy na úrovni přijatelné pro americké soukromé producenty černého zlata. Šéfovi Rosněfti Igorovi Sečinovi došla trpělivost s Američany, kteří při svých vysokých nákladech na těžbu parazitují na cenách ropy, udržovaných díky dobrovolnému snižování těžby v Rusku a v Saúdské Arábii. Rusko nemíní dále hrát tuto hru a svým konkurentům vzkázalo, že od nynějška se bude hrát podle pravidel, které určí Moskva. Pro Američany je to obrovský šok, protože by to znamenalo, že v průběhu nejbližších 2 let zbankrotuje přibližně 50% jejich firem těžících břidlicovou ropu, a nepomůže jim ani finanční sektor, který podle Wall Street Journal kvůli nízkým dividendám z těžby břidlicové ropy ztratil zájem o tento zadlužený sektor americké ekonomiky. V zoufalé situaci tak Američané zmobilizovali svého saúdsko-arabského vazala, aby se drastickým snížením ceny ropy pokusil přivést Rusy k rozumu. Ani tato americká taktika však zřejmě neuspěje, protože Saúdská Arábie už jede na doraz a její státní rozpočet dlouhodobě nevydrží astronomické ztráty způsobené dumpingovými cenami na ropu.
Ruský expert Oleg Barabanov nepochybuje o tom, že v této válce nervů nemá Saúdská Arábie prakticky žádnou šanci, aby vytlačila ruskou ropu z evropských trhů. Ruským dodavatelům totiž nedělá žádný problém snížit ceny své ropy na stejnou dumpingovou úroveň jako Saúdové. Avšak Rosněv to dokáže v podobné cenové konstelaci vydržet i 6 let, zatímco napnutí saúdsko-arabský státní rozpočet to v průběhu nejbližších 3 až 4 let dočista zrujnuje. Dokonce jsem četla, že Rusové hovořili o tom, že 6 let vydrží nejméně, že dokonce až 10 let mohou vydržet. V ruských médiích rezonuje neoficiální informace o tom, že americký ministr financí bez dodržení diplomatického protokolu telefonicky kontaktoval ruského velvyslance ve Washingtonu a naléhal na něj, aby Rusko upustilo od prosazování vlastních ekonomických zájmů. Ředitel Ruského centra politických informací Alexej Muchin v této souvislosti konstatoval, že Rusko je vždy ochotné sednout si k jednacímu stolu za předpokladu, že i druhá strana bude respektovat principy spravedlivosti, které by se musely aplikovat v širším kontextu, čímž zjevně narážel na poškozování ruských zájmů ze strany USA, jako je to v případě Severního proudu 2 a jiných ruských energetických projektů. Takže Američané mají hodně starostí a zejména mají starosti ti, kteří patří k odpůrcům Donalda Trumpa, k těm takzvaným americkým státním elitám. Totiž oni, podle toho, co říkal Valery Pjakin, mají právě z těžby břidlicové ropy obrovské příjmy. On dokonce, jestli si to správně pamatuji, říkal, že to je jejich hlavní příjem, nebo jeden z těch hlavních příjmů. Čili celá tato cenová válka směřuje přímo proti těm, kterých se chce celý svět v čele tedy s globálními elitami, s tím takzvaným globálním prediktorem zbavit. A to jsou ty americké státní elity, ti Clintonidi a tak dále různě jsou nazýváni. Čili samozřejmě Severní proud 2 a odveta proti sankcím, ano, zase to poslouží několika věcem, toto opatření, ale především tady jde o to, že teď probíhá na všech frontách ostrý útok na ty americké státní elity, které je potřeba zbavit moci, no a když nebudou mít kde brát peníze, tak to je velice dobrý způsob, jak je vyhodit ze sedla. Tak, já jsem tady dostal SMSku, tady se ptali lidé na nějaké to video o koronaviru s panem Milanem Celápkem, pakliže my jsme ho dneska vysílali, kde on vlastně rozebíral, že vlastně ten koronavirus má asi 48 mutací. Proto třeba v různých zemích je ten virus agresivnější. Já, co jsem měl možnost vidět to video, myslím si, že to je to video z toho Svobodného univerza, tak to tam zůstalo. Pak, když by to zmizelo, tak samozřejmě to můžeme dát na náš YouTube kanál, to by nebyl problém. Takže A nebylo toto video s Duškem? Ne. To je něco jiného. To je něco jiného. My jsme to vysílali dneska. Ale pak, když já vím, tak to video by tam mělo zůstat, no jestli to smazali, tak není problém to ještě tak dát od nás. Já se na to podívám. On tam popisoval, jak se mají lidé bránit. Já bych jenom ještě apeloval na jednu věc. Všechny tyhle ty rady můžou samozřejmě fungovat, ale jak ten autor vlastně toho videa, tak ani Svobodné rádio nenese zodpovědnost za případné škody, které by těmto lidem mohly nastat. To znamená, veškeré rady prostě které potom si budete zkoušet na sobě, tak je to na vaší zodpovědnost. My neneseme odpovědnost za to, že by se vám mohlo něco stát. Takže jenom takovéhle varování, ale je to prostě obecné,
varování, takže prosím, samozřejmě já věřím, že lidé se, tito odborníci se snaží vám pomoct, ale je jasné, že každý člověk je jiný a prostě i ty preparáty můžou různě škodit lidem, kteří mají nějakou prostě nemoc, takže bych i v tomto případě byl velice opatrný. Takže lidé, prosím vás, dejte si na to pozor. Takže takhle, než začnete něco zkoušet. Takže Ivetko... Já tady k tomu jenom řeknu, už před několika dny, to vyšlo, myslím, na Nové republice nebo kde, nějaký čínský lékař uveřejnil, že na ten virus a vůbec na všechny ty koronaviry, kterých, jak víme, je celá obrovská řada a všichni celá léta, aniž jsme to tušili, tak jsme byli neustále napadáni nějakými koronaviry, ovšem jinými, než je tenhle ten COVID-19, tak funguje vitamin C v prášku. Je tam, myslím, že je to na Nové republice, je tam i dávkování, to si teď nevzpomenu, jaké má být, a myslím si, že vitamínem C obecně a ani tím vitamínem C v prášku, který se rozmíchá do vody a pije se to, že člověk rozhodně nemůže nic zkazit. Tím rozhodně člověk nic neskazí. A je zřejmě i velká šance, že taková ta ataka, když to pijete, tak bude potom mírnější nebo ten virus se třeba vůbec nerozvine a podobně. Tak to bych doporučila rozhodně, vitamín C. Já ještě v souvislosti s koronavirem jsem tady zaznamenal, a bylo to asi také nejenom na různých webech, ale zaznamenal jsem například na diskuzi i dnes, že naši mladí sluníčkáři rozdělili takovou tu mengelovskou vizi, že bychom se teda všichni měli nakazit tím koronavirem, no a že teda všichni získáme tu imunitu a že to teda je taková věc, která teda sice vypadá zrůdně, ale že teda všichni to přežijeme. Já jenom bych chtěl říct, že podle toho pořadu těch mutací je asi 48 a skutečně na staré lidi, ale i třeba na ty mladé, to může působit zhoubně, takže já si myslím, že toto bych rozhodně nepodporoval a jsem velice rád, že sluníčkáři nemají tu moc, aby něco takového nařídili, protože pak by opravdu mohl nastat velký problém a oni sami by se také divili, kdyby například jejich rodiče zemřeli díky prosazení nějakých jejich experimentů, kterým poradí nějaký pirát nebo prostě nějaký ten představitel toho demobloku, kdyby, nedej bože, byl u moci. Takže předtím bych varoval, rozhodně to není cesta a uvidíme, co ještě nám soudruzi tady vyplodí, že jo, dokonce pan herec Liška se nějak vyjadřoval taky poměrně dost jako nešťastně. Co bych kvitoval ke koronaviru, že někteří umělci, nemyslím tím pana Hrušinského, začali nabízet některé ty inscenace dokonce i na YouTube, na Facebooku a tak dále, že se aspoň teda snaží, i když můžeme diskutovat o kvalitě těch děl, prezentovat, já nevím, své pořady zdarma nebo za nějakou reklamu, takže si myslím, že aspoň tohle je k ničemu donutil. Otázkou zůstává, jak dlouho to budou takhle činit. Takže tohle bych viděl tak jako víceméně pozitivně. Ovšem, když některé věci prezentují například naše média, tak jsem koukal na zprávy televize Prima, kde teda všechno bylo tak jako sluníčkové, že v domovech důchodců jsou vlastně o ty důchodce postaráno takovým stylem, že mají spojení s domovem, to znamená mobilní telefony a můžou mluvit třeba přes Skype se svojí rodinou. Já neříkám, že to tak nemusí být, ale je to spíš taková propaganda, protože já si myslím, že ta realita bude taková, že ani vlastně ta možnost tam třeba nebude, jo, ne, vždy je to možné, a takže je to spíš taková propaganda, mě to připomnělo trošku takové ty komunistické zprávy a jak se všichni máme dobře a bojujeme o to zrno a
Takže... No to brzo budem bojovat a zaplať pámu za to už, aby ano, to tak, takhle bychom mohli pozitivně bojovat o to zrno. To je zrno, ale... ne nějaký promořený chemii, kdo kežby, ví. Kežby to bylo takové, ale já jsem to myslel jako ironicky. Takže takhle, jinak můžete, vážení přátelé, volat na telefonní číslo 731 908 213, je tu prostor pro vás, už jsme teda dlouho takhle ten dynamit neměli, je to na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Telefon je teda ještě jednou 731 908 213, takže máte možnost tady prostě říci svůj názor a říci nejenom na ten koronavirus, ale vlastně na všechno možné, co vás napadne, takže... On de facto totiž ten koronavirus zasáhl úplně do všeho, do veškerého společenského dění a i do všech oblastí našeho života, ať je to třeba vzdělávání, jasně, školství, tak nevolá někdo? Ano, volá nám tady tak první vezmi, posluchač. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Halo, halo. Ajajaj, takže to se... Ano, slyšíme se. Někdo je slyšet. Hezký večer. Můžete hovořit. Takže to nevím, co se... Prosím? Prosím vás, v první řadě, vážení posluchači, když voláte do rádia, musíte si vypnout váš přijímač, váš počítač. Jinak se tam budete slyšet se zpožděním a budete z toho zmatení. Už vám to tady říkáme více jak 5 let. Prosím vás, takže... Tak oni lidi poslouchají v rádiu a pak na to zapomenou. Já vím, ale... Když je člověk veme, tak prostě zapomenou. No. Já vím. Ale je to prostě důležité, když voláte do jakéhokoliv média, tak předtím vypnout ten přijímač nebo televizi nebo počítač, ze kterého to posloucháte. Tak, slyšíme se? Halo, halo. Takže halo. Slyšíme se? Dobrý den. Já neslyším rádio. Tam Dabin z České Budějovice. Ale my vás slyšíme. Udělal jsem všechno, co jsem měl. A my vás slyšíme, to je v pořádku, mělo by to být v pořádku. Takže tady... to není u mě chyba. Už byste měl být slyšet. Už to jde, no tak skvělý, Stando, zdravím. Já taky zdravím. A zrovna já jsem to udělal dobře, protože to vím od pana Kapala, já jsem okamžitě vypnul, ale pak byl hluchý telefon, takže teď vás slyším vás dva. Já vás zdravím, i Martina zdravím. Ano, ano. A vy jste tam naťukli to zrno, tak jenom taková informace, kterou jsme dneska probírali s paní Richteříkou, s Ivetkou, že vlastně zemědělci na jihu Moravy se nedostává pracovní styl na sadbu nebo zasazení sazenic, který jim přišli už a zaplatili je a přišli jim ciziny, kde si to nechávají jako předvyrůst. A nemá, kdo by jim to zasadil. Takže nebude zelí, nebudou papriky, rajčata. Docela tam hřímal ten jeden farmář. Tak jsem měl takový nápad, co kdyby tyhle ty multikulty, to dneska nemají do čeho píchnout, a neziskovky se oblíkly do monterek a šly pomoct hospodářství České republiky. To by nebylo od věci. Ano, já na k tomu... Na to dojde podle mě určitě. Promiň, Martine. Já jenom bych k tomu dodal, že dokonce ku podivu, protože nejdřív teda člověk v tísni nebo člověk v plísni, jak říkal kdysi i pan Izer, vydali takové nějaké stanovisko, že teda je to takzvaně nezajímá. A teďka jsem teda zaregistroval v jakémsi článku na iDNESu, který teda byl pravdivý, že teda ta sociální situace těch lidí je prostě kolikrát tristní, že i bylo propouštění, tak najednou se objevilo, že člověk v plísni se rozhodl, že bude nějakým způsobem pomáhat, no ale bylo to asi, já nevím, se 14-denním zpožděním nebo 3 týdny, že prý teda údajně asi něco bude dělat a dokonce i pan hnědokošiláč Minář se taky, že prej bude vyrábět nějaké roušky, ale to je takový kříž, to je takový s křížkem po funuse, protože já si myslím, že tíhle ty svazáci by měli pořádně začít makat a ne dělat jenom nějaké symbolická gesta, která mají vlastně takzvaně ošálit naší veřejnost a říct vlastně, teď ten pan Minář je takovej hodnej, on pro nás šije ty roušky a tohleto a ty jeho kluci taky a ty holky, který tam pomáhali, že jo, ty
na těch demonstracích, tak teďka jsou vlastně taky hodný. No takže tak trošku to něco údajně dělají, ale aby se moc nepředřeli. Takže já si myslím, že stejně je to nezachrání a já osobně bych jim samozřejmě sebral veškeré dotace a když si chtějí demonstrovat, tak ať si demonstrují za své, ať si ty přenosy na České televize zaplatí. A teď demonstrovat nemůžou, protože je karanténa a tou karanténou se tím pádem také výrazně snižuje riziko jakýchkoliv protivládních akcí, protože se někde sejdou tři lidi dohromady a už je zhaftnou. No, je to tak. Je to tak. Jinak jsem se chtěl zeptat, jak zvládáte vy karanténu? Stav, my zásobujeme nebo zajišťujeme farmy krmivem, takže my musíme prostě dodržovat tu karanténu i jako v tom areálu toho podniku, aby jsme to neroznesli, aby se to nezavřelo, jinak vlastně by jsme vypadli, já jsem jako řidič, takže zásobuju. Mm-hmm. No a snažíme se všemožně tomu zabránit, jak to jen jde ale máme úlevy samozřejmě od majitele, jakmile skončíme, tak domů a žádný jako prodlužování pracovní doba se nedodržuje, jenom udělá to nejnutnější, aby jsme jakoby v pořádku mohli druhý den nastoupit znovu. Dostali jste roušky nebo nějaké respirátory? Samozřejmě, to jo. Já vlastně jsem docela jakoby osobně, jsem sám voják v poli, já se s nikdy nepotkávám, po případě jako areálu a tam nosíme všichni jakoby ty filtry a tak ty věci. Ale hlavně se nesmíme stýkat s nikým a prostě co nejmín dojít do kontaktu s lidma. No. Jasně. To je důležitý, to není. Protože ty roušky jsou de facto takové jako poslední záchrana, ale nejlepší je se prostě s nikým nepotkat. Já jsem zrovna pátek jsme byli nakoupit v Globusu, člověk se jakoby zahalí, protože to musí, no a pak tam stojí dva chlapy na metr od sebe a kecají tam o tom, kam pojedu na chatu. Tak jsem říkal, tak si se blázní, ne? Jo, já zase nevidím žádný důvod, proč by nemohli jet na chatu. Takhle. Když pojede svým autem a na té chatě se nebude s nikým stýkat, tak pro boha živýho, proč by nemohl jet na chatu? Ivet, ty jsi nepochopila, oni, že stojí na metr od sebe a teď tam diskutujou, mají si nakoupit a odjít pryč, ne? A jo, takhle, tak to jo. Diskutovat venku, tak si diskutujou venku, o čem chcou, ale proč tam musí zrovna oni prskat sám, jo? Nakoupit je pravda, že vláda to nedoporučuje, aby se jezdilo na chatu a chápu, že asi by se měly omezit cesty vlakem nebo autobusem, v tom případě bych to taky nedoporučovala, ale pokud má člověk svoje auto a s rodinou je stejně doma v karanténě, tak proč by nemohl odjet na chatu, možná, že mi něco uniká, ale to fakt jako moje hlava nebere. Povídejte. Ještě jsem měl pro vás jednu informaci. Dneska mluvila, myslím, od 10.30 do 11.00 nebo tak nějak na půl hoďky tam byla paní Jourová. A co pak řekla hezkého? No, co pak řekla? Byl tam ty plky, kolik milionů euro dali na tady to, na tamto. No, jo, koho to dneska zajímá, jo, to jsou prostě peníze, oni jako kdyby rozdávali ze svýho, jo, z cizího krev proudem, to se dá. Ale hlavní, jakoby, dro tý její debaty bylo, že ve spojení s panem Zuckerbergem a že zabrání šíření fake news a konspiračních médií a tak dále. To bylo její hlavní. Jsem si říkal, no tě Bůh teda. No. Nejdřív mě zrušit jí, protože ona je předsedkyně komise za spravedlnost a evropské hodnoty. Pro pána Boha, kdo tohle může vymyslet? To opravdu je na tripu, nebo co, to není žádný zaměstnání, ať jde všichni jsou tam na tripu. Já přečtu krátký článek ze včerejška, možná o tom už víte, vážení přátelé, z Parlamentních listů. Neděláme si legraci. V Evropské unii je návrh oficiálně vyhlásit Den optimismu, aby lidé neměli deprese.
V době, kdy se Evropa zmítá v epidemii koronaviru, mnohé šokuje, že přichází návrh usnesení Evropského parlamentu, který vyzývá Evropskou komisi, aby vyhlásila 27. květen Evropským dnem optimismu. No, přátelé, to nemá chybu. A dál tady k tomu píšou. Czechzit zaznívá například od exposlance Karla Fiedlera či od předsedy strany nezávislosti ČR Františka Matějka. Tragikomedie Evropské unie, konstatuje i poslanec Jaroslav Foldyna. Takže tímto v době, kdy lidé jsou skutečně vystrašení, kdy je takto vážná situace, tak Evropská unie, tedy činovníci v Evropské unii působící za obrovské statisíce měsíčně, se zabývají vyhlášením dne optimismu. Aha, tak já jsem myslel, že by třeba dali každému nějakou solidní, smysluplnou práci, která by byla dobře placená, kterou by on zvládl, aby teda byl optimista, aby mohl i přes tu krizi vlastně nějak vyžít, a ono nic, ono se vyhlásí den a je prostě a budeme prostě se povinně radovat. Ano, ano, ano. No, to tak je, no. Jestli už to tady nebylo náhodou. No, právě. No, ještě vlajky nějaký a transparenty. Ale to bylo v době, kdy minimálně děti z toho měly radost a opravdu chodili s těma mávátkama a navíc svým způsobem bylo i za co. Jo, protože 1. máj například, to je skutečně svátek, který si zaslouží úctu a oslavu, i když víme, že to bylo využíváno všechno k propagandě, nicméně pořád to bylo daleko lépe obhájitelné, než to, co teď předvádí Evropská unie. No, jo, já vás teda zdravím do studia, nechám dalšímu. Jasně, výborně. A dneska máme ve Svobodním rádiu taky ještě oslavu narozenin. Už, ano, jsem psal, ano, ano. Už jsem psal přání, takže ještě večer budu volat potom. Vladimír má dneska narozeniny. Ano, máme oslavu narozenin našeho milého kolegy Vladimíra Kapala, takže touto cestou, Vladimíre, jestli nás posloucháš, tak ti přeji ze srdce všechno nejlepší, všechno krásné, hodně zdravíčka, štěstíčka, ať tě Martin nezlobí. A ať tě všichni mají rádi a ty, ať máš rád je a nás taky. Jasně. Takže, tak jo, mějte se hezky a přeji pěkný den. Výborně. Taky, Stando, a děkujem. Ahoj, čau. Mějte se, na skvěle. Takže prima, takhle to má být. Spojení nakonec bylo v pořádku. Chyba byla u nás, nikoli v teda u posluchačů, takže tímto teda to takhle srovnáváme, omlouváme se. No, tak hlavně, že teda všechno funguje, protože ještě bych jenom chtěl říct technickou. Jo, ale to až po, ne po reklamní přestávce, ale po dalším telefonu. Takže my si to zvedneme. Tak, hezký odpoledne, Svobodné rádio vás vítá v pořadu Dynamit, slyšíme se. Dobrý večer, Jaroslav Štejden, Most. Děkuju, hezký že večer, jste reagovali, pane Jaroslave, zdravíme. Děkuji, že jste reagovali na ten podnět, co jsem vám poslal a začali jste vysílat. Já jsem právě... My vysíláme pořád. Já vím, no a mě tak napadlo, že ty lidi okolo, jak vidím, jak jsou nevraživí a tohle... že se potřebují vypovídat a chtěl bych vám touto cestou teda poděkovat, že jste reagovali hodně, že jste se stali takovým tím majákem v té informační mlze kolem nás a hlavně bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří prostě nezištně a spontánně začali pomáhat druhým. To je nesmírně důležitý teďko. Jo. Já bych ještě, jenom jestli můžu do toho vstoupit, já bych jenom řekl jednu věc. Možná to zní trošku ošklivě, ale ono bude potřeba, aby trošku se přitvrdilo, protože pak spoustě lidem se začnou měnit hodnoty a já samozřejmě nikomu nepřeju nic špatného, já chápu, že spousta lidí má dneska problémy a je mi to teda opravdu líto. Kvitu ten pozitivní stav, ale říkám jako ke změně společnosti, tohle to bude muset být další dobu a doufám, že to bude bez nějakých prostě velkých obětí, no, ale jinak souhlasím. Já jsem chtěl jenom říct, že mě těší, že zrovna u nás v Čechách
se takhle lidi začali chovat, i když třeba nejsou v obraze, co se týče dění. A nezaznamenal jsem to prostě nikde jinde, že by ve Španělsku nebo takhle. Akorát pár celebrit bylo zmíněno, že někde pomáhají, jako jo, třeba ten fotbalista, že poskyt nějaký ty hotely a tohle. Ale prostě mi to těší, že naši lidi ještě nejsou tak stumpachovělí a ještě dokážou být lidský. No, no já myslím, že to je pozitivní věc. Bohužel jsem také zaregistroval, že nějaké celebrity české odcestovali na trud do zahraničí údajně. Nevím teda, jak je tam možná, ale asi tak to je... Tak tam zůstanou, teď se hned tak domů nedostanou. Jo, takže asi taková žádná škoda. Jinak samozřejmě souhlasím. Dobře. Tak děkuji za mějte pozornost. Se. Předám prostor dalším. No, dobře, mějte se, na shledanou. Hezký den, lidi. Děkujeme, ahoj. Hezký den, na shledanou. Já k tomu, co říkal pan Štajden, jak si lidé u nás pomáhají, tak já půjdu ještě dál. Já dokonce se domnívám, že tím, jak národ spontánně zareagoval na nedostatek roušek a jiných zdravotnických potřeb tím, že jsme začali ty roušky šít, takže tím dal tak trochu facku celému tomu globálnímu prediktorovi, nebo kdo to všechno naplánoval, protože mám dojem, že oni ze začátku nás na základě toho chtěli začít rozeštvávat, protože se objevil jeden nebo dva články v tom smyslu, že někdo prodává roušku, já nevím, za 1000 korun a že na tom chtějí lidé rejžovat, ale potom najednou byl takový příval zpráv o tom, jak si lidé vzájemně pomáhají a jeden druhému vycházejí vstříc a ženský ty roušky šijou a podobně, že tady ty dehonestující, a já si myslím, že někdy to může být i pravda, ale většinou, že budou vymyšlené zprávy o tom, jak zase jeden druhého chceme jenom podrazit a jeden na druhém vydělat, takže ty zprávy úplně zmizely. A dál, nejen, že se šijí roušky, ale lidé si pomáhají i jinak. Například policistům, kteří střeží hranice, tak lidi nosí ovoce a džusy a jídlo a kávičku a podobně. Takže to jsou nesmírně pěkné projevy spolupráce a solidarity. A myslím si, že tím jsme udělali ohromný kus práce, jakkoliv to bylo spontánní a nikým neorganizované, v tom smyslu, že bude těžší a těžší nás mezi sebou rozeštvat. Na druhou stranu média, jak víme, jsou v tomto mistry, skutečně kovanými mistry, a je potřeba si dávat na to pozor, vážení přátelé. Já osobně neříkám, že sem tam se nenajde někdo, kdo skutečně chce škodit, ale často to mohou být provokace. Když třeba slyšíte, jak někde se lidé hádali v supermarketu a podobně, tak to může být pravda, ale taky to mohou být jenom provokace. Čili nenechme se vyprovokovat, stále každý, dělejme to, co děláme dosud, vycházejme si vstříc, buďme na sebe hodní a vzájemně si nápomocní a potom oni na nás skutečně nebudou moct. To je totiž ta naše ohromná síla. A je vidět, až je to skoro s podivem, že to v nás pořád je, přestože 30 let, rozumíte, 30 let tady ty lidi vedli k tomu, aby jeden druhého pokud možno potopil, ještě lépe zadávil, ožebračil, zničil a podobně. Ale ty lidi, jakmile je krize, tak táhnou za jeden provaz. Tak v tom je potřeba vytrvat. Jasně, já dokonce jako kvitu s povděkem, že například mladí medikové a medičky se rozhodli, že pomůžou takhle ve zdravotnictví a že konečně je také slyšet ten zdravý rozum a ne prostě nějaké ty blogérky na i dnesu, které píšou, že jako mladá medička prostě tady strašně trpí a nemá pomalu na chleba, jak je to šílené, takže doufám, že tato paní nebo slečna, že vzala rozum do hrsti a šla pomáhat a myslím si, že jí to jenom prospěje. Na druhou stranu máme tady zprávy a nebudeme konkrétní,
že například různé ty zahraniční firmy neumožňují svým zaměstnancům pracovat z domova, ačkoliv by to jejich pozice umožňovala, protože dělají takzvanou falešnou solidárnost, že například když někdo dělá v kanceláři nějakou prostě práci důležitou pro firmu, tak oni řeknou, půjdeš do práce, protože naši dělníci musí. A kolikrát i to bylo ve firmách, kde se právě ten koronavirus objevil, takže tito lidé jsou ohroženi, případně si teda koupili nějaké ty respirátory dřív. A další věc, ovšem, co se teda projevilo negativně, a také vlastně je to i důsledek toho, že těch lidí je dost nakažených, že například dost lidí se nezajímá vůbec absolutně to, co se děje, proto spousta těch Pražáků a sluníčkářů jelo na poslední chvíli do Itálie, protože prostě oni mohou, oni prostě jsou ty světoběžníci, no a pak prostě se nakazili. V této souvislosti paní tady píše, že šlo o to s těmi, aby se zarazily ty výjezdy na chaty, protože spousta těch lidí z Prahy, kteří byli v zahraničí, tak si rádi odcestují na chatu s tím, že prostě tam hrozí to, že například oni potom půjdou do obchodu, já nevím, ve slabé chvíli půjdou na návštěvu a můžou nikoho nakazit. Takže to byl ten problém. Jo, rozumím. Takže já tohleto bych, když ti lidé jsou vědí o tom, že byli v té rizikové oblasti nebo že mají nějaký ten kontakt, tak bych na jejich místě tohleto prostě prozatím zarazil. Ono je to opravdu otázka. Je to tak jako vždycky o konkrétní situaci a o konkrétních lidech. Myslím si, že zase na druhou stranu, než sedět někde v bytě. No, jasně. Tak jet na čerstvý vzduch, vždyť konec konců ti lidé si mohou vzít jídlo sebou a nemusí tam přijít, když na to přijde do styku vůbec s nikým. Ale chápu, teď už jsem to pochopila, děkuji té paní, že doplnila tu informaci, co tedy k tomu vede. Jasně. Tomu doporučení vede vládu a rozhodnout o tom, co uděláme, musíme samozřejmě každý zvlášť, každý sám za sebe. Takže bohužel jsou tady, a teďka čerpám například z videí těch dvou studentek, které teda byly nakaženy v té hromadné dopravě v Praze tím koronavirem. Bohužel zde vládne i ta sobeckost, že když teda někdo má potvrzený test, a to ještě měli vlastně tu smůlu, že obvoďačka je poslala domů, že teda jako je to nějaká chřipka, no a pak si to teda opět nechali testovat u nikoho jiného, zjistilo se, že mají koronavirus, dostali vynadáno, měla dostat vynadáno ta obvoďačka. No a v momentě, když ty lidé jsou nakažení, nemají teda nějaké akutní příznaky, tak jako systém se tváří na jednu stranu pochopitelně, hlavně nikam nechoďte, ale pro boha jenom od nás žádnou pomoc, nechtějte nic. Prostě, jo, a pak po 14 dnech si jděte na nějaký ty testy nebo dejte si nějaký ten odběr, jestli teda jste zdraví, a je tu taková ta sobeckost, ale to dělají ti úředníci. To je právě, to jsou ty dolní patra, to nedělá ta vláda. Ta vláda v rámci svých možností a nějakého rozumového přístupu se snaží, ale ovšem to kazí ti dole, který se mají o to postarat, a to si myslím, že je kolikrát problém, ale to je bohužel náš nešvar obecně, když se něco stane, tak... Tak, ale zase, Martine, všechno nemůže řešit stát. To nemůže. Tak přece, když se mi to stane, tak zavolám někomu, kamarádce nebo někomu z příbuzenstva, a ti mi nakoupí a hodí mi to za dveře a vůbec se mnou nikdo nemusí přijít ani do styku. To snad každý člověk má alespoň jednu duši, která je schopná toto pro něj udělat. Já samozřejmě na úředníky nejsem vůči úředníkům o nic lépe naladěná než většina společnosti, ale zase si myslím, že úplně všechno takto řešit ten stát taky nemůže. Jasně, ne, já mluvím o tom například, když tady nastaly například problémy, že s těma krizovými linkama, že lidé se nemohli dovolat, což na jednu stranu
chápu, že když je tam velké množství, na druhou stranu je tady určitá taky nepřipravenost, jo. Prostě spousta věcí by se mělo vyladit a já si vzpomínám v minulosti, jak se furt říkalo, musíme snížit ty akutní lůžka, musíme tohleto, teď je to zbytečné, moc nemocnic a takovéhle věci. A teďka, když je problém, tak najednou prostě zjistíme, že ono bude potřeba mít větší zálohu, aby jsme nedopadli jako v té Itálii, protože když začalo být těch nakažených více, tak se zjistilo i u nás, že tady je potenciální nedostatek vlastně těch lůžek s tou plicní ventilací, tak se to teda řešilo. A přesně na případu Itálie vidíme, kam ten bezbřehej kapitalismus a ta snaha o takzvanou optimalizaci a šetření, kam to vede, že prostě ti lidé tam umírají. A je tam jednak možnost samozřejmě, že to je jiný koronavirus, nějaký ten typ, že jo, protože jich je asi 48 typů. Jednak je tam vidět, že v té zemi, když je velký příliv migrantů a různých těch etnik, tak je to semeniště různých těchto chorob. Takže jestli chcete multikulty, musíte počítat s tím, že tohle to tady prostě bude a budete na to umírat. Je mi to líto. Ale to řekni sluníčkářům a ne našim posluchačům. No to neříkám, to neříkám našim posluchačům, to říkám našim sluníčkářům, že tohle to prostě může nastat. Takže měli bychom se chovat rozumně a ne si tady dělat nějaké experimenty, ale to máme jako se vším, to máme gender a takovýhle věci. Naštěstí tyhle ty věci teďka díky tomu viru a tomuhle problému šli do pozadí a jsem tomu na jednu stranu rád, ale samozřejmě ten důvod bych viděl jiný, například kdyby například se zjistilo, že už jaksi tohleto je blbost, se to nebude řešit. Takže máme tady další telefonát. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý den. Dobrý den. Je to živý vysílání. Je to živý vysílání a mluvím hezký s panem... Hezký večer. A mluvím s panem Bělem. Ano. Já jsem se jenom chtěl zeptat, protože jsem to pustil půl hodiny později, jestli paní Richteříková přečetla můj mail ze včerejška. Aha. Ještě zatím ne, zatím tady řešíme aktuální telefonáty, já už si to jdu hledat. Teďka jsem si nahodil seznám. Dobře. Ano, povídejte. Ale můžete klidně mluvit, nemusím to číst, můžete mluvit. Nahodil jsem seznám a teď jsem si přečet, že slovenská lékařka v Madridu říká, některé pacienty nad 75 let uspíme a necháme zemřít. To je přesně o tom, o čem jsem mluvil, prostě nedostatek přístrojů, nedostatek kapacit, nedostatek lidí, podcenění té situace. No, to jsou hezký služby takový. No to jo, to je prostě hrozný. No právě, až paní Richteříková přišla ten mail, tak prostě jasně. Jsou situace, bohužel, kdy se člověk musí zasmát, no. Dobře, Vozovka, jasně. Ano, ale tady k tomu, co jste říkal, tak já k tomu jenom podotknu, že přesně zase toto, ta takzvaná epidemie, pandemie celosvětová, všimněte si, že nikdo se tomu nevyhne, koronaviru ukázat má, protože se odepisuje liberální kapitalismus, takže tady je nám ukazováno, jak de facto jsou ty systémy nepřipravené, anebo dokonce nelidské, viz Itálie, což je vlastně třetí největší ekonomika Evropské unie a ta na rozdíl od Číny absolutně koronavirus nezvládá. Zatímco Čína, na kterou všichni nadávali, jaká je komunistická, jak je strašná, neschopná, šlape se tam po lidských právech a podobně, tak najednou Čína to zvládla velice rychle a s maximální šetrností i vůči svým občanům. Proč se to všechno děje? Protože liberální kapitalismus končí a protože řízení, to světové, to centrum koncentrace řízení, jak se říká, se předává ze Spojených států a z Velké Británie do Číny a to druhé centrum by potom mělo být v Íránu. Takže Číně se zvedá rating, Číně se dělá PR,
začne být populární, protože všude pomáhá, a zároveň je prostě potřeba ukázat, jak jsou některé ty vlády, zejména v západní Evropě, neschopné. Jo, čili tohle to všechno jenom tím chci říct, že tady na tom vidíme, my to víme už dlouhou dobu, jaké ty systémy jsou, ale teď se to záměrně vypichuje, aby si to všimli i ostatní lidé a aby to předání toho řízení proběhlo hladce. To je jenom na doplnění toho de facto, co jo, říkáte. Jo, od Itálie jsme to viděli, ale teď už i v Madridu, no. Jaká slovenská lékařka z Madridu. Jasně. To je skutečně, co na to říct, to je nelidskost. No, jako reklama, já nevím, přijďte, mi vás necháme uspát a necháme zemřít, no, tak já nevím. Jasně. Takhle no a co pak lidi řeknou, my tenhle systém už nechceme, pojď sem Číno a nasaď nám sem pěkně. To je titulek, no. Jasně. Ano. Já budu poslouchat dál. Dobrý, výborně. Ano, děkujem za zavolání. Tak, super. Tak, vidíte. Já jenom chci vysvětlit, že je to proto, aby lidé přijali to řízení ze strany Číny. Proto se to takhle medializuje. Kdyby se to jinak dělo, ale nebylo to žádoucí, aby to lidi věděli, tak se to lidé nedozvědí. To jenom chci vysvětlit, že ty hlavní procesy, které zatím vším jdou, jsou odpis kapitalismu, přenos centra koncentrace řízení a taky bohužel asi ekonomická krize, která s tím samozřejmě souvisí. A ještě jsem chtěla říct, vzpomeňte si na projev pana prezidenta a co tam pan prezident říkal, mimo jiné. Mně se to tedy velice líbilo. Teď přesně to nenajdu, nemám to k dispozici, ale on řekl něco v tom smyslu, pozor na přílišný strach, pozor na paniku, strach nám v ničem nepomáhá. A potom řekl takovou zajímavou větu, že jak známe naše české novináře, tak ti píší o všem, ale nerozumí ničemu. Takže kdo umí číst mezi řádky, tak si v tom může přečíst, že ano, chovejme se zodpovědně, ale prostě ta situace je zvládnutelná. Já záměrně to neříkám úplně natvrdo a doufám, že to každý pochopí. Jo, samozřejmě, Martine, já souhlasím, že je teď potřeba to všechno dodržovat, ano, ale někteří lidé mají skutečně ohromný strach. A když máš z něčeho strach, tak si vytváříš předpoklady k tomu, aby tě to dostalo. Neříkám, že tě to 100% dostane, ale prostě ten předpoklad je větší. Tak je nutné, aby lidi fakt se uklidnili. Prostě tohle to je proces, je v podstatě řízený a dělejme, co je potřeba, ať to máme co nejrychleji za sebou. Asi tak. Já s tebou samozřejmě souhlasím. Nemyslím si, že Čína, že to je nějaké ideální řešení. Spíš si myslím, že by tady by měla být nějaká kooperace Číny a Ruska, protože to Rusko, že jo, to je podstatně humanističtější než ta Čína, takže já si myslím, že by to nebylo úplně správné, aby jsme spadli jenom pod vliv Číny. To by nebylo dobré řešení. Na druhou stranu je fakt, Když teda odmyslím ty různé negativní věci, že v Číně to zvládli, protože ty lidé jsou tam poslušnější a pak, když jde o to zdraví, tak si nemyslí, že jim patří svět a prostě, takže to byl i ten důvod, proč to tak vlastně zvládají. Takže zvedneme další telefon. Moment. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Já vás zdravím, Martine, Jindřichovi z telefonu. Ahoj, Jindřichu. Vás poslouchám. Ahoj, Ivetko. Tak, já vás zdravím, Jindřichu, povídejte. Já bych tomu dodal, oni sice samozřejmě ozbočují tu Čínu, ale zároveň na pozadí jede to, že ta pomoc je v podstatě nefunkční v tom, že ty přístroje nefungují. A Ivetka tady řekla prostě i o tom projevu panu prezidentovi a já sleduju samozřejmě, že se prostě tam zmínili o té lidskosti a my máme historickou zkušenost s
tom, jak budovat zem, jak budovat pestrost výroby, a myslím si, že asi to bude jedno jediné, co může vás rozhodně udělat. Jo. Jinak jsem poslouchal teď tiskovku a v podstatě to vypadá, že to tady odepíše definitivně malé střední podnikání a malé firmy. Jo. A to by nemělo, ale... Nic konkrétního vůbec neříkají. Jasně. Oni ten plán nemají, ani krizový plány nemají. A nejvíc tady řvou ty neziskovkáři, herci, neziskovky, kteří chtějí ztrátu jakoby těch zisků, a obyčejní lidi a živnostníci nic. Že? Já bych jenom prosím ještě doplnil k té Itálii. Je mi jasné, když je tam omezený počet respirátorů, takže prostě bohužel ti lékaři mají tu strašnou volbu, takže za to bych je neodsuzoval, já bych odsuzoval ten systém, který tam prostě je, to šlendriánství, že se s tímhletím nepočítalo, že nebyly dostatečné zásoby. Já vím, že se to úplně tak neodhadne, ale vím, že v Itálii v té sociální oblasti byly dlouhodobé škrty, takže to je právě ta nelidskost, ale je to nelidskost samozřejmě toho systému, ne těch lékařů, který prostě byli. A vůbec zdravotnictví v kapitalistických zemích, to ještě nejvíc bude vidět na USA, kde vidíme, se tady za všechno platí. Tady máme nedostatek zubařů, péče a já nevím čeho všeho. Jasně. A v té Itálii, že jo, odstavili Salviniho, odstavili tu perspektivních kádrů a ta situace je tam tragická. No. Ale samozřejmě já si nemyslím, na rozdíl od některých takzvaných alternativců, že takzvaně Salvini to definitivně prohrál, a říci, a podívejte se na to, že tady se nic nemůže změnit, ale může se změnit. Takže já bych tohleto samozřejmě Salvini mu držíme palce, je potřeba prostě tu změnu prosazovat a... Ano, přátelé, teď tam teďka jelo Rusko. Ano. To je ano, taková šance pro celou západní Evropu i pro nás, že držme prostě palce. Jeli tam kubánské... Rusko udělalo takovej tah, že globální prediktor se zase akorát zatřás. Dobře, povídejte. No, jsou v koncích, no, ale myslím si, že Salviniho etapa ještě nastane. Jo. Já si to myslím taky. No určitě, pokud... Vůbec, prostě pokud, lidský svět, jo. Tam, a to Rusko v tom může pomoct právě. No ano, o tom nepochybuju. Dobře, takže výborně. Máte. Mějte se krásně. Děkujeme moc. Děkujeme za zavolání a ahoj. Ahoj. Mějte se na skvěle. Takže super, děkujeme. Jinak těm hercům, jak jsem řekl, pak, když si chtějí vydělat, tak budou muset teďka vysívat na YouTube, tam si k tomu můžou dát reklamy, a když budou dobří, tak prostě budou mít velkou sledovanost, což mají, tak ať se taky snaží. Přece... Ale Martine, teď pan prezident řekl, ať jdou do domovů důchodců přinést trochu radosti. Ano, pak, když nebudou nakažení, tak si myslím, že bys mohli tu radost přinést, takže by se to určitě nějakým způsobem dalo také udělat. Takže ale máme další telefonát. Slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý den, vidět mě dal prostě. Hezký, můžete hezký. Můžete udělat pořad se Soňou Pekovou, paní doktorka. Ano. No, ten pořad, to je otázka tady na Vladimíra, takže to spíš já nevím na něj, jestli byste mohl dát ten dotaz, ale... Já jenom řeknu, že mi tam není úplně jasné, o co komu šlo. Protože je zvláštní, že ta informace prosákla, čili ji někdo tlačil. Jinak paní doktorka vypadá a je jistě velice erudovaná, sympatická a tak dále. Absolutně proti ní nic nemám, ale toto je divné. A také si všimněte, že první rozhovor dávala DVTV. Jasně. Takže no, musíme si počkat, co vlastně se z toho vyklube. Já to teďka nevím, možná, že Vladimír, já ne. Dobře, výborně. Chce se na to podívat, děkuji za tím. Dobře, děkujeme moc, mějte se. Nashledanou. Jasně. Nashledanou. Jasně. Takže to bychom měli, tenhle ten telefonát, jo, tady ukončím, děkujeme pánovi a... A já, než bude volat další, tak jenom ještě bych chtěla k té Itálii, že
De facto Rusko, než se vypravilo do Itálie, tak zveřejnilo, že má 6 druhů léků proti koronavirům. A už v tu chvíli jsem říkala, no to je ohromný tah a myslím si to samozřejmě stále. A všimněte si, že to vyhlásil premiér země, což je absolutně nadstandardní. A vezměme telefon. Tak, hezké odpoledne, Svobodné rádio, slyšíme se. Hezké odpoledne, Irena, tady přeje vám Irena, paní Richtaříkové a hezké odpoledne, Dukátu. Paní Irenko. Hezké odpoledne. Irenka, no, a já jenom říkám, velká pomoc bude jenom od Ruska, jen Rusko. Ti nám pomohou, nikdo jiný. Tohle dítě, koronavir, byl vyrobený západními státy. Tohle je udělané jimi, aby zlikvidovali si prostě náš slovanský národ. A prosme a volejme a prosme, nestyďme se, volejme a prosme normálně, aby nám pomáhali tady tyhle ty nás ruský stát, aby nás zachránil. Tady je už jedna jediná, tu by měla šlápnout noha, jen ruská, aby nám pomohli naši Slované, my k ním patříme. Západní státy tohle udělali si, tohle nové dítě, které si vyrobili, pro sebe si udělali očkovací látky, aby byli proti virusu, aby byli chráněni a národ, aby byl likvidovaný. A šup a okamžitě s muslimama nás přepadnout. Aby si tohle sebrali. Já nevidím nic dobrého v tým západním státech. Od vůbec od Německa až dozadu a normálně s Amerikou, Kanadou. Irenko, všechno je to proti nám. Ty západní státy jsou tím promořené daleko nejvíc. Jasně. Tohle to prostě postihuje celý svět, protože s největší pravděpodobností, jak říkáte, to bylo vyrobeno, tak, není bylo to vypuštěno, národa, ale... Obětují, jasně, oni jasně. Jsou tak sobečtí, tak prorostli tím zlem, že svůj národ obětují. Dobře. Jim nebolí vůbec srdce, mají ho z kamene. Jen Rusko nám pomůže a ne, ty západní státy nepláčou za svým lidem. Vůbec ne. Dobře. To je bezcitní, jsou lidé tohle. Od Ameriky až dozadu, do Finska až Norska, Dánska, ty genderovci. Ne, oni nelitují svůj národ, oni vůbec nepláčou nad nimi. Kde pak? Já jim nevěřím ani slovo. Já věřím jenom nám tady, my lidé, ale vlastně ne ty, víte koho myslím, sluníčkáři, neziskovky. Jasně. Milion chvíli lépy, jsem chtěla, víte co říct. A ty lékaři bez hranic. Já věřím jenom těm lidem, co mají opravdu lásku v srdci, co mají v srdci Boha, co milujou svět a co milujou náš slovanský národ ruskej. Tady je jediná pomoc jenom jejich. A západní státy, ty si hrajou na dobráky a svůj národ, si uvidí umírat, ještě do něho kopne. Jasně, děkujeme moc. Máte... Děkujeme, paní Irenko, mějte se moc hezky. Tak... Já jsem jenom chtěla říct, jestli paní Irenka už zase poslouchá, že to chce opravdu klid, že pokud budeme dodržovat ta opatření, takže je poměrně malá pravděpodobnost, abychom se nakazili. Musíme být samozřejmě zodpovědní. To je to poselství pana prezidenta Zemana, abychom nepropadali strachu. Jinak, když už jsme u toho, tak ta Čína také pomáhá. Ona skutečně pomáhá a není to jenom proto, aby měla PR, prostě oni pomáhají. A když to srovnáme tu situaci teď se situací před 4 lety, já budu mít v květnu 4 roky výročí vysílání, Svobodné rádio jede už 5. rokem, já jsem se přidávala v roce 2016 v květnu, tak to, co tehdy jsme očekávali a co reálně hrozilo, bylo, alespoň se domnívám, daleko horší, než kde jsme teď. Teď sice zatím jsme v tom koridoru, že spadáme pod Čínu, také si toho všimněte, že u nás děláme stejná opatření a ve V4 jako dělá Čína, takže jsme jakoby jejich segment. No ale to je pořád 100x lepší, než kdybychom tady měli islámský chalífát. Čili tam je jednoznačný progres. A já se domnívám a doufám, že se nemýlím, že ve vývoji té situace budeme mít šanci jít potom směrem k té lidskosti. To znamená vytvořit s ostatními
ostatními státy, které budou také chtít to takzvané blokové uspořádání, kde spolu budou státy spolupracovat a nebude jeden na druhém parazitovat. A totéž je potom potřeba, aby se přeneslo, nebo aby to už bylo v tu dobu, zkrátka se to prolíná, v celé společnosti. Čili ta šance tady je, zatímco před 4 lety to opravdu reálně vypadalo na to, že bude západní Evropa totálně zaplavená, že tam bude docházet k nejrůznějším černým scénářům. Západní Evropa z toho ještě venku není. Ale myslím si, že teď ten krok toho Ruska a Itálie, kdy se dohodli na spolupráci v rámci řešení koronaviru, takže je další velkou nadějí. Čili přátelé, zdravý optimismus, nikoli naivismus a nějaké přiblblé pozitivní myšlení, ale zdravý optimismus a hodnocení situace zdravým selským rozumem to, je velice tady důležité pro každého z nás, abychom zůstali v klidu, abychom zbytečně se nenervovali, abychom měli síly na to zabrat a znova budovat naší krásnou vlast. Tak a máme tady telefonát, slyšíme se? Haló? Ano, jste ve vysílání. Hezký večer. Děkuji vám, dobrý večer, všechny zdravím. Já bych chtěl jenom takovou věc, že naprosto souhlasím s paní Irenou a Rusko je naše záchrana. Prosím vás, tyto věci je třeba propagovat, protože jedině ve slovanské vzájemnosti můžeme překonat tady tyto západní zlořady a tyto západní neřady, které se tady projevují po celou dobu. Jasně. Moc krát děkuji paní Ireně, pěkně to řekla a stojím za ní a smekám přední klobouk, ne obyčejný, ale ten mexický, ten velký. Děkuji vám pěkně, nashledanou. Dobře. Nashledanou, děkujeme. Tak já o tom, že Rusko je tou nejlepší variantou, hovořím už několik let, vysílám hodně pořadů, které přímo souvisí s Ruskem, tak rozhodně s tím souhlasím, ale chtěla jsem zejména paní Irenku a ostatní, kdo jsou třeba trochu vyděšeni z té situace, tak uklidnit v tom směru, že má všechno svůj vývoj a že momentálně to je v lepším stavu, než jsme si předtím představovali. Je prostě potřeba vidět rizika, ale zároveň se nevyhýbat i tomu vidět to, co se třeba daří, nebo jasně, co Iveto, má máme nějaký pozitivní signál či směr. Iveto, máme telefonát, slyším. Ano. Takže moment, já ho zvednu. Hezké odpoledne, pořady na mic. Dobrý, to zase paní Irena, tak já panu děkuji a potom omlouvám se, ještě Čína pomohla. Taky jsem, poděkuju Číně. Potom ještě tam byli, mně se zdá, Mexičani nebo někdo. Taky jim děkuji. Takže Kuba, tady tyhle ty tři se dali dokupy a pomáhají, přiletěli tam letadlem. Takže to je ono, ano? Dobře, děkujeme moc. Tak já dávám aj Číně děkuji a Mexičanům, jestli jsem to nepopletla. Kuba. Kuba, děkuju, jste hodná. Kuba přijela pomoc, Rusi přijeli pomoc, tak držme jim pěstí a jeďme do toho a zbavme se toho koronaviru. Nechoďte lidi mezi sebou, protože on potřebuje vyhladovět, on nemůže mít tam žádného hostitela, on potřebuje zdechnout. On nemůže mít hostitele, on musí zdechnout ten vírus, aby ty lidi se prostě to nepředávali, tak to musí umřít, ať má hlad. Tak zatím, naschle. Naschledanou a přejeme hodně dobré nálady, i když se to může zdát, jako, že to nejde, ale ono je to potřeba. Já teď možná toho využiju a přečtu to, co nám poslal pan Běl, který před chvílí volal. Nemáme zatím telefon, Martine, můžu číst? Zatím nemáme telefon, takže výborně, tak já čtu. Dobrý den, paní Richtaříková. Je těžká doba a každá doba, kdy se smějeme, to pomáhá překonávat. Přestože poslouchám a čtu z 90% alternativu,
tak se občas podívám na teletext České televize. A udělal jsem dobře, neboť dnes 22. března 2020 ve 12 hodin jsem nahodil teletext ČT. Dostal jsem záchvat smíchu. Upozorňuji, že šlo o jednolitou zprávu, tedy, že každé slovo a věta šlo za sebou tak, jak mám napíši. Tak, jdeme na to. Titulek toho teletextu. Trump pochválil Kima. Text. Americký prezident Donald Trump v dopise pochválil severokorejského vůdce Kim Jong-una za nasazení, s nímž chrání svou zemi před pandemií koronaviru. Informovala o tom severokorejská agentura KCNA. Podle Pchjongjangu je to důkaz, že oba politici spolu mají pevné osobní vztahy. KLDR v sobotu vypálila dvě balistické rakety krátkého doletu. Šlo už o třetí podobný test od začátku března. No a ještě poznámka pana Běla. Myslím, že v poslední větě po slovu do letu měla být tečka a další věta měla začít slovem šlo. Ale jak jsem koupil, tak prodávám. Mě právě pobavila ta představa, na které vojáky to KLDR asi testuje. S přáním hezkého dne zdraví Ivan z Mladé Boleslavy. Takže Ivane, děkujeme mnohokrát za toto pohlazení, humorné pohlazení v nelehkých časech. Já si myslím, že navíc pan Běl je takový, vlastně oživil ten teletext České televize, který už se dneska moc nepoužívá, takže aspoň mají rad, to nikdo čte. Takže... Ano, ano. Takže takové... Tak. To je taková zajímavá perlička a nic proti tomu. Já doufám, že nějakou dobu měli bychom teďka tuhletu situaci využívat k tomu, kdo je schopen nějaké tvorby doma, ničeho, co má smysl, tak určitě to využít. Využít, já nevím, to k upevnění vztahu v rodinách, ale čeho jsem si teda všiml a musím tady reagovat na jakousi paní, o které byl článek na Parlamentních listech, kdy tvrdila, že teda je to strašné, že ty děti nemůžou chodit do školy. Jak je to možné, že ona by je posílala do těch škol, protože ona se momentálně nenakazila. No to jako kdybych já řekl, že jelikož tady nemám, já nevím, jedovatou zmii, tak budu tvrdit, že žádná jedovatá zmie neexistuje. Jo. Takže musím říct, že tahle ta blbka je to opravdu produkt a je tady i vidět, co si kolikrát ty rodiče doma vychovali za děti, takže pak mají s tím problém, že s těma dětma nemůžou ani doma vydržet. A já bych jenom chtěl připomenout, když třeba za protektorátu bylo různé to bombardování ke konci války, tak lidé taky byli dost často v krytech a museli tam vydržet. Podívejte se například na východě Ukrajiny, když tam byly to ostřelování, tak tam bylo spousta lidí ve sklepech uzavřeno a klepali se tam strachy a modlili se za to, aby přežili. Tady ještě jsme poměrně v dobré situaci, takže já bych to neviděl až tak zlé. Něco jiného je u těch lidí, kteří sotva vyjdou a hrozí jim třeba vyhazovy z práce a tak dále. Tam těch lidí je mi skutečně líto a myslím si, že vláda by v tomhle to měla zapracovat. A když teda nejsou peníze, tak by se měly omezit dotace těm politickým neziskovkám, jak jsme tady ano, říkali. Ano, a já si myslím, že k tomu dojde. Ono totiž, i kdyby vláda zatím jim dala peníze z našeho rozpočtu, tak ale jakmile budou od moci odstavení lidé, jako je Sereš a Clintonidi a tak dále, tak jim vyschnou prameny ze zahraničí. A i když i naše vláda jim dává nějaké peníze, tak ale pořád to na jejich provoz nestačí. A k tomu všemu by vlastně se mělo postupně dospět, že ty neziskovky, tak jako podívejte se, herci už de facto teď musí přemýšlet o tom, co budou dělat. Čili herci, kteří dlouhá léta tady víc škodili, než přinášeli radosti,
tak těch už se to dotklo. Já nikomu nic zlého nepřeju, ale je fakt, že to, kam se za 30 let dokázala dostat naše kultura, která byla na vysoké úrovni, ať už to byla televize, ať už to byly filmy, divadla a podobně, tak to se jen tak nevidí. Když se podíváte na jakýkoliv novodobý film, tak z drtivé většiny po 10 minutách to člověk vypíná. Obvykle je to plné sprostot v první řadě a nějakých pomalu pornografických scén. Takže tady k tomu už dochází, že určití parazité, kteří působili ve veřejném prostoru a byli výborně placení a neustále dělali problémy a snažili se vyvolávat majdany a podobně, tak ti už teď mají penězovody uškrcené. A totéž by se mělo stát i neziskovkám, mám na mysli ty neziskovky, které nám neslouží, ale škodí, nemám na mysli ty užitečné. Tak a máme tady telefona, tak slyšíme se, Svobodné rádio, hezký podvečer. Jo. Dobrý večer, tady Magda z Prahy, já vás zdravím. Hezký večer. Hezký večer. Hezký večer, hezký večer. Já bych chtěla jenom říct jenom takový poznatek teď k tomu koronaviru a k tomu, jak se chová opozice. Před chvíli jsem mluvila s kamarádkou, která říkala, jestli jsem se koukala včera na 168. Já na Českou televizi vůbec nekoukám. Já jsem říkala, no nedívala jsem se. Ona říkala, tak se koukni, tam říkali, že prý naše vláda, že poslala do Číny roušky a jo, ten prostě zdravotnický materiál. No a já jsem říkala, tak jsem se koukla na Google, vyhledala jsem si článek z 21. února a přesně tam bylo, že prostě chtěli jsme poslat jenom peníze, že Babiš byl proti tomu, aby se posílali tohleto zdravotnický materiál, jo? A podívejte se, co dělá 168, jo? Tak. Překrucuje to tak, jako to dělají celých 30 let? Nebo 20, ano, teda? Ano, od spacákové revoluce. Jo, jo. No vidíte. No, to je, oni si myslí, že jsme blbí, nebo co, nebo já nevím. No, tak, pozor, a opozice, protože já jsem si ten článek teda celý přečetla z toho 21. února, a opozice prý kritizovala vládu, že není solidární. No, a teďkom 168 se zase kritizu. No, to je strašný. To je strašný. Já vám řeknu, už ať tyhle ty zalezou, a já si myslím, že tohleto mělo přijít, protože se vyčistí se planeta od těch šmejdů. Já bych jenom ještě, jestli bych to mohl trošku rozšířit, protože já jsem zjistil, že nejenom opozice Demoblok, který je prostě tvrdě asociální, také představitelé Trikóry, a můžu říct, že k tomu se dá považovat i například Václav Klaus starší, ve starším rozhovoru, kdy začal koronavirus na ČT24, nevím už teda, který den to byl, prohlásil, že by nic nepodporoval, nějaké úlevy nebo prostě podpory podnikům, že to je záležitost trhu. To znamená, že všichni musí mít korporace jako Apple, aby to vydrželi třeba 10 let, kdyby ten koronavirus byl a všechno to sanovali ze svýho, protože prostě je to záležitost trhu. A v tom ještě bych řekl jednu věc. Strašně mě mrzí, že lidé, a nebudu jmenovat konkrétně někteří aktivisté, i někdo do tady třeba vystoupil na Svobodném rádiu, když čtu ty komentáře, kdy tam furt se zlehčuje ten koronavirus, že jim například nevadí prostě asociální praktiky Trikóry. To znamená žádné zvyšování důchodů, žádné referendum, žádná přímá volba prezidenta. To je něco strašného. A tyhle ty vlastenci, to je v uvozovkách, oni si myslí, že když to teda hodíte té Trikóře, ono je to vlastně taková ODSka 3, jo? Byť ano, ODSka, začínající ODSka. Byť teďko může ticho po pěšině, byť mají 1%. Ne, já budu volit, já jsem volička SPD a budu volit SPD a prostě
Takže já poslouchám vaše rádio a tak jsem se těšila, že přijedu konečně na ten sraz, no takže asi nebude. Ale sraz bude, ale bude později samozřejmě, takže o sraz nepřijdete. Jasně, ale do 1. května no, určitě asi, ne. Asi nebude, no uvidíme, jak bude situace, já to nemůžu předpovídat, ne. Ale když samozřejmě asi bude to o něco posunuté, ale o ten sraz nepřijdete, takže se nemusíte bát, ale bude asi posunut, jo, takže to je jasné, no, my tady nemůžeme si zvát hosty, protože my musíme respektovat zákon, protože je ta karanténa, takže všichni hosti jsou po Skypeu. Tak naposledy já tady poslouchám každý večer pana Kapala, takže já jsem i váš přispěvatel pravidelný, měsíční, mám trvalý příkaz, takže posílám peníze, děkujeme. Poslouchám a mám vás moc ráda všechny. Dobře. A hodně jste mi teďkom dali takového optimismu a radosti. Jasně. Takže moc jsem ráda, děkujeme za to, že a vydržte a vydržme všichni společně. Ano, musíme držet při sobě teďkom. Tak mějte se moc krásně, hlavně hodně zdravíčka a děkuju vám. Mějte se hezky. Také děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Takže tak když jsme u té trikolory, tak Jindřichu, jestli posloucháš, tak zavolej, protože Jindřich Pavlis, který předtím volal, má nějakou konkrétní zkušenost s trikolorou z Tábora a pokud nezavolá, tak to řeknu já, ale bude lepší, když by zavolal, protože on to má z první ruky. Já jsem koukal na přenosy na Raptor TV a protože tam přenášeli prostě nějaký ty meetingy a neviděl jsem žádné kritické dotazy na trikolóru. Všichni tak jako souhlasně tam si zatleskali. Jo, pan Václav Klaus mladší tam exceloval, spoustě ženám se líbí, no budiš, no dobře, dejme tomu. No, takže jako všechno to tak bylo poklidné. Jediné, co jsem teda viděl, ty negativní komentáře, co tam byly u toho přenosu, kdy teda musím dávat lidem za pravdu. Ono je hezké, že jsou takzvaně trošku proti migraci, trošku proti Evropské unii a já si myslím, že ale to není žádný velký přínos do toho parlamentu. Možná, že SPD v nějakém mixu třeba s KSČM, kdyby bylo trošku rozumná, tak se v některých věcech shodnou, pak že by se trikolora dostala do parlamentu. Ovšem nedoporučoval bych to vůbec trikoloru volit, protože pak si volíte akorát svoje zotročení, protože v momentě, kdyby se trikolora otrkala, tak by v rámci nějakých politických zisků všechno zahodila, byla by to klasická ODSka, no akorát jiný název, no a to je tak asi všechno. Tak oni nejspíš, já si myslím, že budou měnit za chvíli rétoriku, protože to vypadá, že ta Evropská unie se opravdu rozpadne. Ono to může formálně trvat ještě nějakou dobu, nevím jak dlouhou, ale prakticky teď ze všech stran jsou slyšet oprávněné výtky a ti lidé tam ukázali, že jsou absolutně neakceschopní. Jo? Čili nejsem sama, kdo si myslí, že Evropská unie je de facto kaput. Čili myslím si, že i takové strany, jako je třeba Trikolora, která nechtěla vystupovat z Evropské unie, takže možná tu rétoriku změní. Jinak mimochodem ještě k tomu projevu pana prezidenta, všimli jste si, že tam byla už jenom česká vlajka, modrý hadr nebyl. Modrý hadr chyběl, jo? Čili tady vidíme, jak se to informační pole na té vědomé a přímé úrovni, kdy lidé něco vyjadřují, sdělují, ale i na té trošku podvědomé, kdy najednou něco někde chybí nebo naopak něco jiného vidíme, tak jak se to informační pole opravdu vytváří. No Jindřich nevolá, tak asi nás neslyšel, tak já to řeknu sama. Trikolóra chodila, myslím, že to bylo minulý nebo předminulý týden, když byla největší krize okolo těch roušek. Tak Trikolóra nebo její zástupci chodili v Táboře a rozdávali roušky a fotili se s lidmi, jak je rozdávají a zejména místopředseda Trikolóry mi tady psal Jindřich, chvástal se, že on respirátory a roušky nakoupil za 330 000 a že na rozdíl od vlády to nakoupil a nejen, že je má, ale je schopen je správně rozdávat. No, takže si
vezměme, že využili tu situaci, kdy byla opravdu krize, to bylo v tu chvíli, než ještě přiletěla ta pomoc z Číny, když lidé si začali šít různě po doma roušky, tak Trikolora toho využila tímto způsobem. To je co? Já bych jenom řekl k tomu, že mi to přijde trošku proti jejich programu, teď přece každý má být pravicový. Ale je to hyenismus v první řadě, jo? jasně. No, oni na tom vydělávají, ale přijde mi to trošku, že tak trošku popírají svůj program, že každý přece má být ten zodpovědný a všechno si zjistit a tohleto a támhleto. Ale měli, když měli roušky, tak je měli nabídnout vládě, ať je teda přerozdělí, jasně. A ne si na základě toho dělat přece kampaň. No jasně. No. Tak je to takové to vydělávání na tom neštěstí, že jo? Takže, přesně tak. Takže to mám, jak jsem koupila z Tábora od Očitého svědka. Chtěl jsem se zeptat, nevíš, nezmiňoval se Jindřich o tom, jak byla Trikolóra přijímána v Táboře, to asi nezmiňuje. O tom jsme nehovořili. O tom se nehovořili, dobře. Dosti překvapení tímto jednáním, takže jsme spíš diskutovali o tom. Mm-hmm. No a teď se pojďme podívat na to, ne, že bych to někomu přála, to rozhodně ne, ale jak se situace skutečně změnila, a jak je to u nás, byť máme nějaká omezení, a co se děje v Německu. Na webu Česká věc včera vyšel tento článek. Uprchlík z Iráku odsekl mladému Němci půlku obličeje sekerou. Němec měl tu smůlu, že jel náhodou kolem v autě. Hororovou scénu zažil 33-letý Němec v mnichovské čtvrti Schwabing. Když jel se svojí ženou autem po ulici, nějaké ulici, tak náhle na jeho auto zaútočil pěstí kolem jdoucí uprchlík z Iráku. Němec naivně vystoupil z auta a chtěl vše slovně urovnat. Náhle uprchlík vytáhl sekeru a udeřil překvapeného Němce do hlavy a obsekl mu půlku obličeje. Manželka napadeného jen přihlížela, jak se její muž hroutí v krvi. Napadený byl odvezen do nemocnice k urgentní operaci, útok sice přežil, ale bude mít celoživotní následky. Znetvořený obličej. Uprchlík se dal na útěk, později byl ale policií dopaden. Nyní ho zkoumají, přátelé, kdo myslíte, že ho zkoumá? No, to je otázka za korunu, protože je nám to všem jasné, psychiatři samozřejmě. Takže se dá očekávat verdikt, že za nic vlastně nemůže a útok nesouvisí s islámem. Jedná se o uprchlíka z Iráku, který již v Mnichově žije 3 roky. Za tu dobu si nedokázal najít práci ani naučit se německy. Podle policejní databáze má ale již řadu záznamů, mimo jiné i těžké ublížení na zdraví. Je proto otázkou, jak může takové individuum stále běhat v Německu na svobodě? To asi budou ti sirotci bez doprovodu nebo ženy s dětmi, které naši havlisté a neziskovkáři stále touží dovážet do České republiky. Touto větou autor uzavírá toto otřesné svědectví. Já bych řekl jednu věc. Je to bohužel pakáž, jo, protože tyhle ty lidé se neumí, no jestli to vůbec člověk, není to člověk, prostě je vidět, že tato skupina těch individuí nemá vůbec v Evropě co dělat a pak, že jsou všichni nemocní, tak ať se pro ně zřídí nějaké sanatorium, které si ovšem teda budou platit tyhle ty, které je sem pozvali a ponesou si za to plnou zodpovědnost, pak, že se nepodaří je dostat z Německa a z Evropy pryč. Ovšem to je bohužel fikce. No a doufejme, že teda Němci se dostanou do takového srabu, že budou muset k tomu odsunu těch migrantů přistoupit. Jako Martine, já bych doufala, i když je to asi skutečně na úrovni pouze doufání, že se to tam podaří vyřešit co nejlépe, protože za prvé samozřejmě to ani ty, ani já, ani nikdo z nás nepřejeme nikomu nic špatného. A za druhé přece jenom je to nesmírně,
je to nesmírně blízko. A teď, přátelé, představte si, mám tady další zprávu z toho webu českávěc.com. Rakousko muselo nasadit k obraně supermarketů armádu. Rakušané berou obchody útokem. Vezměte si, jak my se skutečně proti nim chováme civilizovaně. Možná, že už jste viděli, i Zdeněk Chytra dává občas na Facebook nějaké zprávy. Tady to už je delší dobu, tak týden, možná 10 dní, dával fotografie skutečně vybrakovaných supermarketů, kde v těch regálech nebylo nic, což u nás se, myslím, stávalo jenom vysloveně zřídka. Tak ještě k tomu Rakousku. Současná koronavirová krize se projevila v sousedním Rakousku. Rakušané vzali proto doslova útokem supermarkety a proto musela být nasazena armáda, aby pomohla s udržením zásobování a pořádku. Jedná se o řetězce jako Lidl, Spar nebo Hofer. Zájem o pomoc armády ale projevily i lékárny a další instituce. Jelikož se jedná o našeho souseda, tak jim přejme mnoho úspěchů ve zvládání krize. Vzpomenete si, jak se na sociálních sítích někteří jedinci, většinou z vyvolených menšin, posmívali nemožným Čechům, když si kupují zásoby potravin? Když to nyní dělají lidé ze západu, ti, k nimž posledních 30 let devotně vzhlíží, tak je najednou ticho po pěšině. Tuhle protičeskou bandu nejrůznějších v uvozovkách aktivistů, neziskovkářů či umělců bychom si měli dobře pamatovat a nezapomenout jim to. Například by neměli z veřejných peněz již dostat ani korunu, jenže to bychom museli mít jinou vládu než duo Babiš a Hamáček. Oni totiž například neziskovkám a kejklířům na letošní rok dokonce přidali. No to ještě neznamená, že jim to zas nevemou. Stejně tak je s podivem, že česká armáda stále působí v Afghánistánu či Mali. Teď ji přece potřebujeme u nás doma. Tak a já bych dodal ještě aktuálně, že teďka tady máme 1236 případů nakažených a že nouzový stav je prodloužen do 1. dubna a zase se šíblují časy s těmi nákupy pro seniory, to znamená ta vyhrazená doba, kdy můžou přijít seniori si nakoupit, takže to nechápu, to je trošku takové škatulata, hýbejte se, samozřejmě, že... Asi, aby se důchodci nenudili. S tím, že teda po tom časovém údobí si ty důchodci můžou nakoupit také, ale samozřejmě už tam bude i ta mladší populace v uvozovkách, takže to je jenom takové rychlé ten stav a aby jsme měli ty... Já jenom bych ještě chtěla říct k tomu, že samozřejmě čím více lidí bude otestováno, tím více se odhalí nakažených. Jo? Čili bych znova chtěla vyzvat k obezřetnosti, samozřejmě k zodpovědnosti, to všichni jste, ale ke klidu. Ke klidu. Opravdu ke klidu. Jasně. Jo? A teď tady ještě opět českávěc.com. Zákaz vjezdu všem cizincům do Německa. S výjimkou ilegálních uprchlíků. No. to je skutečně už skoro fakt k smíchu. Jinak, Martine, co si myslíš o tom, že uklidili paní kancléřku Merklovou do karantény? No, já vidím, že ty boží mlýny melou jistě, ale pomalu, takže je vidět, že skutečně to může zasáhnout i ty špičky těch elit, krom teda opravdu těch nejvyšších, ty tam jako jsou zabedněny, ty jsou někde tamhle, někde na nějakých ostrovech. Ty. A tak ona to zatím nemá, ona zatím jenom byla ve styku s lékařem, který snad je nakažený, čili na mě to dělá spíš dojem, že jí potřebujou dát stranou. I to je možné. Buď aby něco nenarušovala, nebo neškodila, nebo něco podobného, ale samozřejmě nic jsem neřekla, protože se všichni tváříme, že věříme úplně všemu, co ti mocní dělají, abychom nedoplatili na to, že tomu nevěříme, že?
Tak já přečtu tady to k tomu zákazu vjezdu všem cizincům do Německa s výjimkou ilegálních uprchlíků. Německé úřady přijaly řadu velmi rázných opatření, která mají na pomoci zastavit šíření současné koronavirové infekce. Jedná se mimo jiné o zákazy vycházení v určitých oblastech, uzavření škol, čili už také začínají trošku něco dělat, zákaz shromažďování a tak dále. Nepřekvapivě se jedná i o uzavření hranic pro vjezd cizincům bez zvláštního povolení, například čeští pendleři nebo řidiči kamionů. Takže to by znamenalo, že ty lidi, kteří tam od nás jezdí přes hranice za prací, že už by nemohli? Ano, uvažuje se o tom. Uvažuje se o tom, protože se zjistilo, a to říkal premiér Babiš, že tito lidé, že nejenom vlastně dojížděli za tou prací, ale pak různě jezdili po návštěvách a k doktorovi a tak dále. Takže tam bylo nebezpečí zřejmě šíření té infekce, že kterou by si teda mohli přivést. No, takže... Ale naše vláda, pokud vím, k tomu zatím nesáhla, ale tady podle toho článku to vypadá, že potom ale sáhli právě Němci. Uvidíme, jak to bude. Uvidíme, no. Zákaz ale neplatí pro ilegální uprchlíky. Ti mohou německé hranice dál v klidu překročit a dokonce ani nikdo nebude zkoumat jejich zdravotní stav. To všechno v okamžiku, kdy většina uprchlíků nedodržuje základní hygienické návyky a karanténní opatření a v řadě azylantských zařízení po celé Evropě již epidemie propukla. No. Tak to je taková v podstatě perlička, protože nic jiného jsme asi nečekali. A naproti tomu, tady je zpráva, tu už číst nebudu, jenom titulek. Maďarská vláda vypověděla dalších 13 íránských studentů kvůli porušení koronavirové karantény. No, člověk by řekl studenti, že budou trošku vzděláni a ono jaksi... A tak, no... Jaksi ne. No, tak je to ta jejich jak mentalita. Jak student, že? Ano. Takže to je tady z toho soudku, no... Martine, za chvíli bude 19 hodin, pokud nikdo nevolá, tak možná, že bychom se mohli s našimi posluchači rozloučit. Ano, to bychom mohli. My samozřejmě děkujeme za vaši pozornost, která teda potom narostla, takže myslím si, že pak to docela začalo mít grády a bylo to k věci. Možná trošku bych všechny upozornil, že když samozřejmě je druhý moderátor na Skypeu, tak musí být trošičku větší pauza, abyste do sebe takzvaně nejeli, ale to je prostě způsobeno teďka tím Skypem, ale myslím si, že to je jenom taková menší drobnost, takže asi takové, no a my se uslyšíme asi dříve, uvidíme, jaká bude situace a určitě pro vás Svobodné rádio připravuje další a další věci, takže tuto dobu využijeme k tomu, abyste taky i slyšeli něco jiného, než jenom tu politiku, ale to je takové překvapení, takže uvidíme. Ano, a já si dovolím pozvat naše milé přátele a posluchače na otázky a odpovědi Valerie Pjakina. Ty budou v 21 hodin po vysílání našeho dnešního oslavence a milého kolegy, pana Vladimíra Kapala. A potom třetí část úžasného díla Jacka Londona a teď mi to vypadlo Tulák po hvězdách. Tak a my tu máme přece jenom telefon, takže já bych ho zvednul. Ještě máme čas, takže hezký večer, slyšíme se pořád Dynamit. Zdravím Martine, dobrý večer, zdravím Ivetku. Hezký večer. Vám taky. Tady je Tomáš, Karlovy Vary. Mám jenom takovou jednu připomínku, taky jsem se tomu zasmál. V noci jsem poslouchal, omylem jsem tam měl puštěnou Infovojnu a tam přesně bylo slyšet, jaký mají problémy s jejich umělcem. Ano. Byli se tam o Lasicovi. Ano. A až jsem se smál, jak je to úplně to samé. Jak oni všichni brečí, tak jsem se tady vzpomněl na ty články o jednom z hrušínských, že jo, proslavených.
jak oni brečí, že nemají peníze a přitom mají vily za 40 milionů a podobně, jo? Nebo žijou v Rakousku a jaký výdělky mají, to potom se taky mezi lidma rozkřikne. Tak jsem se, tomuhle jsem se prostě zasmál, že vlastně my pořád jsme Československo a je to úplně stejný způsob. A to, že brečí, že nemají peníze, já chápu, že teda vila za 40 mega má určitě vysoké náklady, ale opravdu bych je nahnal, jako už jsem psal do toho, nebo jak jste psala vy, nahnat do toho lesa. Příležitostí je přece dost. Jasně. Já můžu říct jenom jednu věc, že my tu hrajeme třeba zahraniční umělce, kteří nemají problém se uživit a mají normálně internetové obchody, mají nějaké YouTube kanály a prostě vydělávají na tom a žijí si dobře a nepotřebují žádné dotace a nikde jsem nečetl, že by prodělávali. Nemusí to být jenom umělci moderní, stačí třeba různí klavírní umělci, kteří se i tady prezentují, tak ti také nemají problémy, jak by vyžili. No ale naši umělci prostě si zvykli na to, že ten penězovod ze státních peněz tady bude, no a že oni si teda budou žít jako králové, žijí teda takovým životem velice nákladným, no a ono taky lecos něco stojí, že jo, takže pak se diví, když je krize, že není, že nejsou... A vezměte si pana Lasicu, kolik mu je. Kolik mu je a chce ještě hodně vydělávat. No. Jako pán Bůh to každému přeji, ale to je, víte, to už není lidská struktura psychiky. Ti lidé už jsou úplně někde jinde, než všichni ostatní. Oni tam kluci potom rýpali do toho, vlastně on se vydělává i v tomhletom důchodovém věku tu, přesně tu částku těch 1,488 za dvouhodinový pořad. No. Tak to, je, to přijde člověku jako líto potom, ale k čemu, tedy no, nebudem to raději komentovat, všichni asi víme, oč se jedná. Trošku o optimismu a trošku humoru je do tohohle, to k nám patří a budeme ho potřebovat, aby jsme vydrželi ty ponorky, které prostě budou propukávat, přesně, Martin to říkal taky dobře, že nás to, přesně nám to ukázalo, že se máme tak pro... promluvit třeba s rodiči, na který celou dobu nemáme čas, přitom bydlí, já nevím, 500 metrů od vás. Je to soudržnost a myslím si, že by to mělo přesně ten virus, asi nebudu říkat vznikl, ale asi i v tu pravou chvíli, aby opravdu člověk si začal vážit všeho, co jsme přehlíděli. Jasně. Rozhodně. Já vám děkuju, my budeme muset končit pomalu. Ale... Jo, pustíte tam Vladimíra. Dobře, výborně. Takže já bych ještě pozval posluchače na pořad našeho oslavence Vladimíra Kapala, který dneska oslavuje narozeniny. Je čím dál tím mladší, což nám teda dělá radost a nemyslím to nějak zle, myslím to v pozitivním slova smyslu, takže určitě pořad nad dopisy posluchačů na vás čeká a já bych se tady rozloučil ještě s Ivetou. Iveto? Díky, Martine, za spolupráci a loučím se s tebou i s našimi milými přáteli a posluchači. Mějte se moc hezky, klid, optimismus a odpočiňte si a buďte se svými milými. Hezký večer. Hezký večer, vážení posluchači.